Dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show je Tomáš Ugátor-Švec. Ahoj Ugu, pěkný večer, čau. Čau, čau, vítám všechny diváky. Pokud náhodou Ugátora neznáte, tak ty seš chlapík spousty věcí, spousty povolání, ale mimo jiné tak seš podnikatel, který vlastní projekt Skillzone, což je projekt heren vlastně v Praze. A já se tě zeptám na takovou tu trapnou podcastovou otázku, ale tebe se zeptat můžu. Jak se máš v té dnešní době? Těžce. A to ani nemám covid, tyjo. Nebo aspoň to nevím, ale každopádně mám se hodně těžko, no, protože ty jsi sice řekl, že my jsme jako herny, což jsou provozovny, což je jako základ našeho projektu, ale děláme toho mnohem víc. Děláme streamy, máme herní magazín a další věci, jenomže všechny ty věci jsou postaveny jako dohromady a tím pádem, tím, že nám nefunguje tahle ta důležitá část, a to jsou ty provozovny, tak se ty dostáváme do velkých problémů. A oni vás zavřeli, předpokládám. Jako, kolik máš těch provozoven v Praze, jenom řekni pro informaci. Jsou tři. Aktuálně se nacházíme ve studiu, jako seš ty ve studiu, pak máme, to tady je vlastně pro soukromý pronájmy a pro naše televizní tvorbu nebo videotvorbu, pro naše streamy. A jsou to, jsou to herny, a já když jsem říkal mojí tchýni, že budu mít hosta, který má herny v Praze, tak ona říkala, Stando, jo, to si nezvi takový lidi. Ne, hele, to je právě to, že já třeba slovo herna je strašně blbě profláklý u té starší generace. Jo, prostě slovo herna není úplně správný, protože navíc, jako, to se k tomu možná dostanu, ale zavřeli nás jenom proto, že jsme třeba herna teďkom, jo? V tuhle chvíli. Ale ty jste počítačová herna, kluby, že jo? Prosím? Vy jste vlastně počítačová herna, aby jsme... No, my jsme vlastně, hele, cyberkafe, internetová kavárna, jo, dá se tomu říkat všema možnýma způsobama. Nicméně jde o to, že vlastně to, co děláme, je, že pronajímáme počítače. A teďka vás zavřeli s covidem. Oni vás zavřeli už na jaře, co vím, a teďka vás zavřeli na podzim znova. Takže... Ale ono, jako... je to totiž tak, že oni nás zavřeli už na jaře. Na jaře v době, kdy jsme si ověřovali, že všechno jde, když jsem si ověřoval, že můžeme být otevřený, tak nás zavřeli, ale to bylo před tím velkým lockdownem, který byl v sobotu. A v pátek nám přišla policie a zavřeli nás vlastně na základě udání, že máme otevřeno. A zavřeli nás jako restauraci, jako restaurační zařízení, což je úplný nesmysl. Mm-hmm. Jo, to prostě, my děláme pouze maloobchodní prodej a pronájem počítačů. Takže na základě tohohle jsme byli zavřený. Policista, který to vlastně uzavíral, si myslím, že tu noc toho měl hodně, protože se uzavíralo všechno možné. Bylo to na nich ve finále vidět, že to moc neřešili, protože řekli, že nás prostě zavírají a že jestli s tím máme problém, tak si můžeme stěžovat jejich nadřízenému orgánu, který ale funguje až od pondělí. Nás zavírali v pátek večer. Uh-huh. Takže v pondělí jsme si mohli jít stěžovat na to, že jsme byli zavřený, jenomže v sobotu byl lockdown všeho. Prostě zavřeli vlastně celý stát. Uh-huh. A to já jsem koukal na tvůj Instagram a ty jsi říkal, že v tom současném lockdownu, tak byste snad měl nějak otevřeno, pak jsi nějak volal na hygienu. A to bylo, no, taky je to zajímavý, protože my jsme třeba v květnu, tuším, že to byl květen, tak jsme mohli otevřít. Jo, měli jsme vlastně, nechali jsme si udělat nějaký právní názory, aby jsme věděli, že opravdu můžeme mít otevřeno. Dokonce tahle informace vyslala i na internetu na Business Info, že vlastně internetový kavárny smí mít otevřeno. No a tak jsem otevřel, to bylo vlastně po té první vlně, dá se říct, tak jsem otevřel a otevřel jsem a ptal jsem se hygieny, za jakých podmínek to máme nějakým způsobem dál provozovat, protože nebyly pevně daný vlastně pravidla pro tyhle provozovny. My jsme nevěděli, já jsem měl na hygienu 8 dotazů a ten vlastně tu odpověď, kterou jsem od nich dostal, tak bylo, že máme mít zavřeno, protože jsme, a teď nevím už přesně, ne, jo, že jsme herna. V tu dobu nám řekli, máte mít zavřeno, protože jste herna. A my jsme říkali, ne, nemáme, my jsme prostě internetová kavárna, ale nejsme prostě stravovací zařízení. Jo, protože zase kavárna navozuje to, že jsme prostě stravovací zařízení. Takže tím, že jsme jako těžce zařaditelní do všech těch tabulek, tak je to pro nás problém. Jo, já jsem poslal dotaz na hygienu, hygiena mi odpověděla na mých 8 dotazů, nemáte mít otevřeno, poslala mi výpis ze zákona. A já říkám, OK, tak tohle je zase špatně. Jo, prostě ten výklad toho úředníka, který tam dostával mraky těchto dotazů, byl chybný a ve finále se nám to pak postupem času potvrdilo.
ale byli jsme zavřený opětovně, nebo měli bychom zavřít opětovně neoprávněně, že v tu dobu já jsem věděl, že už zavírat nemusíme, protože jsme měli dáno, že otevřeno mít můžem. Kdyby jsme vlastně neměli otevřeno, tak je to na naší jako dobrovolné vůli, že nemáme otevřeno. Takže proto jsme v tom květnu měli, od května jsme zase jeli, tuším, že to byl fakt květen, a jeli jsme vlastně až do téhle doby, kdy ty se ptáš na ten aktuální lockdown. No, teďka máte zavřeno, předpokládám prostě. Teďka máš zavřeno. Jasně. A mě by zajímalo, teď je to úplně Tome, jasný. Mě by zajímalo, co to jako pro tebe znamená. Je to, jak moc velký průser to je prostě? Pro tebe. Ale samozřejmě je to velký průser, protože ty provozovny jsou zdroj nebo základ celého toho projektu. A ono tím, že nemůžeme používat ty provozovny, které jsou tady tři, je to přes 1000 m² pronatých v Praze. Jo, byl okolo toho poměrně velký tým, tak prostě tohle z toho způsobilo problémy. Máš, oni ti sice dají nějaký náhrady, ale ty náhrady dávají zpětně, k některým se nedostaneš, některý jsou složitý vyřídit a podobně. Jo, takže já si myslím, že spíš je jako zajímavý, že teďkom vlastně aktuálně byly nějaký vládní nařízení, tuším, že od 9. tohohle měsíce byly nějaký vládní nařízení a na základě těch my jsme mohli dál provozovat. Jenomže zase přišlo nějaké udání, tentokrát jsem se i dostal k tomu dopisu, který člověk poslal na tu hygienu, a tam byly úplný lži. Já jsem viděl, že tam bylo napsáno, že podávají se věci na baru. My jsme dokonce totiž zrušili ten malobchodní prodej. To byl u nás jenom jako doplňkový prodej, jako sušenky, nápoje. Jo, to bylo celý. A tím pádem vlastně na základě udání jsme opět dostali kontrolu od policie. Policie přišla. Přišla nás informovat o tom, že vlastně máme nějaký problém, že na nás bylo dáno udání a že si to máme podchytit, že máme mít papír od hygieny, že můžeme provozovat. Já jsem, než jsem tohle všechno jako měl otevřený, tak jsem vlastně volal třeba 1221, myslím, že to je to číslo té hygieny státní, a informoval jsem se, jestli můžeme mít otevřeno. Už jsem v závislosti na minulé zkušenosti volal několikrát, abych dostal víc operátorů, protože ty operátoři se mi minule normálně v tom pletli v těch informacích. Takže já jsem tam musel volat několikrát. Jakože každý řekl něco jiného, že zavolal dopoledne. A na tom jaře to bylo hrozný. To bylo fakt hrozný. Teď jsem dostal informaci, že můžu mít otevřeno. Říkám, jo, dobrý, zkusím znova zavolat. Zase jsem znova zavolal. Nechali jsme si dělat ještě nějaký jako právní názor, projet celý ten zákon, aby jsme opravdu věděli, že můžeme provozovat. Mohli jsme provozovat, ale ta policie stejně přišla na základě toho udání, který bylo fakt jako se spoustou bodů smyšlený opět. A víš, kdo to udání udal? Jako, znáš to člověka? Píše se v tom, že to je naštvaný soused, jo, prostě. Takže není to tak, jako rozhodně to tak není, protože... A víš, kdo to je? Já nechci, abys to říkal jmenovitě, ale mě zajímá, jestli víš, kdo to je, kdo... Tak... Ale tuším, je tam pár možností, protože může to být... Rozhodně je to někdo, kdo je asi hodně nespokojený se svým životem, protože už to dělá 3/4 roku. Už 3/4 roku, respektive už to dělal předtím, ale teď to dělá intenzivněji, protože vidí, jak já sdílím ještě svoje stories. Ten člověk mě sdílí, sleduje na Instagramu. Jo? Mm-hmm. Ten člověk ví, co dávám za stories, ten člověk ví, že jsem prostě dělal stream. On mi přímo na live streamu, na našem kanále s Kilzoňáckým, tak mi vlastně poslal ten obsah toho dopisu, aby se pochlubil, že on je ten, co ho zavřeli. Díky komu nás zavřeli takhle. Mm-hmm. Jo, takže to bylo jako neuvěřitelný. No a my jsme vlastně, když tam byla ta policie, tak jsme zjišťovali, nebo ne zjišťovali, oni přišli a že si tohle máme podchytit. Jenomže já už jsem na hygieně, už na těch 12.21 se jich ptal, jestli můžeme dostat nějaké potvrzení, že naše provozovna může mít otevřeno. Bylo mi řeklo, že nespadáme do žádných tabulek, respektive nespadáme do toho, co má být vlastně uzavřený, takže my nepotřebujeme nic, že se nemůže nic stát. Já říkám, ale já bych brzdil, protože si myslím, že problém bude. Přišla policie, nejdřív nás informovali, za 15 minut nás vlastně přišli zavřít. Jo, normálně nás zavřeli. A jako, to mě zajímá, tak ty máš v té provozovně a přijdou policajti a oni jako asi nepřijdou s bouchačkama a s poutama, jakože zavři nebo... Nezavřu prostě, jako, nemusím zavírat. Ne, oni přišli, byla to státní policie, přišli vlastně na základě toho udání,
s tím, že nás jdou informovat. Jestli máme teda nějaký ten papír o tom, že můžeme mít odevřeno, nemáme. Jo? Ale oni nás vlastně informovali, ať si to zajistíme. Jenomže za 15 minut se vrátili a uzavřeli nás. Což je jedna věc. Oni totiž volali zpátky na hygienu a řekli jim, že jsou teďkom v herně. Jo? Tušíš, že je problém. Řekli, že jsou teďkom v herně a že tam něco řeší a že potřebují jejich jako stanovisko. A oni řekli, uzavřete to. Tak přišli a ty policisté se vrátili a uzavřeli nás. Já jsem tu, na tu situaci šel pak řešit přímo za policií, protože jsem si to nechal, půl dne jsem prověřoval veškeré informace, říkal jsem, to není možný, každý nám říkal, že to prostě můžem. Zavolal jsem si znova na 1221 a bylo mi řečeno, že teda už tentokrát bych mohl napsat na tu hygienu a že mi vystaví ten papír, že vlastně, že to přijdou prověřit přímo osobně a vystavíme papír, že můžeme provozovat. No jenomže, jak dostala policie informaci, že nás mají zavřít, tak policie přišla, ještě si zavolali normálně jako zásahovou jednotku, dva další vozy přijeli a přišli do provozovny a celou ji vyklidili. Jo, protože prostě dostali to nařízení od té hygieny. Mm-hmm. Takže to je hustý, no. Opětovně jsme byli, a to už nám udělali poprvé, že prostě přiběhli do té provozovny a každýho vlastně vzali a vyhodili a teďkom ještě vlastně řešili v rámci toho, že třeba seděli dva lidi vedle sebe s menším rozestupem, než je zákonem daný, protože my nemůžeme kontrolovat, jestli ty lidi jsou vlastně ve stejné domácnosti a ty lidi si sesedli a tím pádem tyhle lidi si třeba řeší. A oni se řeší jako separátně. Ale tohle to byl třeba jeden z věcí, která se tam stala. A ty lidi jsou řešený vlastně ještě samostatně. No, to je prostě, co na to říct, spadl si do blbý škatulky a vlastně ani nevíš, do jaký škatulky. A to je ta byrokracie státní, to je prostě klasika. Ale hele, dokázal by si říct, já nevím, jak moc o tom můžeš mluvit upřímně, ale dokázal by si říct, mě zajímá, co se týče podnikání, jak jako finančně tě to jako zasáhlo? No totálně, že jo. Třeba i vyčíslit, protože dokázal bys říct člověk, částku. Který jako v gamingu dělá od nějakého roku 2003. Jo, dělám od roku 2003, od roku 2005 jsem pod značkou Skillzone. A věnoval jsem tomu vlastně, hele, já pracuju zhruba 450 hodin měsíčně. Jo. Je to jako garda, ale je to prostě věc, kdy děláte práci, která vás baví, tak prostě mě to tak nepřijde, jo. Nicméně taky někdy musím, jo, protože prostě bohužel to podnikání v České republice je složitý akord v tomhle tom oboru jako gamingu jako takovým. Jo. Není to úplně jednoduchý obor na podnikání. A takže samozřejmě mě to zasáhlo, protože já jsem vlastně tuhle tu práci dělal vlastně jako site, jako věc ke svému IT podnikání, který jsem měl. A od roku 2017 to dělám naplno. Jo? Mm-hmm. Tím, že jsme udělali studio, kde natáčí se, mám těch provozoven víc, ten tým, jak říkám, děláme třeba i ty články na web, takže prostě člověk řídí jako velký projekt už, takže tím, že ale všechno jako žije z těch provozoven ve finále, z toho jména, který to vytvořil, by the way dneska máme 9 let provozovny v Praze otevřeno. Zrovna dneska slavíme 9 let. No teď máte zavřeno zrovna, takže takže nemáte 9 let otevřeno. A protože máte zavřeno. No a... No takže hele, prostě finančně je to úplně špatný, no. Finančně je to a kolik? Tak, že... U Gátore, kolik? Co myslíš teď kolik? Teď jsem neslyšel. Kolik? Mě by prostě zajímala částka, ale jestli to nechceš říkat, tak to neříkej. No, tady jde o to, že tohle je prostě částka, hele, já nemusím asi mluvit úplně o částce, stačí říct, že máme pronajato 1000 m² v Praze, jo, a sám osobně mám třeba vysoký náklady. Já jsem třeba mluvil o tom s lidma, který si myslel, že člověk dostane jako náhrady od státu, že tím, že jsme zavřený, tak máme tady nějaký náhrady od státu, jenomže každý podnikatel má svoje osobní náklady na život. Pronajatý dům třeba, jo, pronajatý auto, můžeš mít leasing, můžeš mít takové věci a to ti nikdo nezaplatí. Jo, a někdo řekne, máš mít vatu. Jo, to není problém. Jako, každý podnikatel má jako vatu, ale nemá vatu na 300 roku, jako popravdě. Akord s tím, že jako se ti utlumí vlastně veškerý příjmy. Jo.
kdyby se neutlumily veškerý příjmy, kdybych si nechal nějaký další příjmy, tak by to určitě bylo jako lepší, ale já jsem nepředpokládal, že prostě v tomhle projektu dostanu úplnou stopku. Hmm. A teďka předpokládám, že máš zaměstnance, který pořád musíš platit, platíš ten nájem, takže ty fixní náklady, tak dokázal bys orientačně říct, kolik musíš měsíčně zaplatit za Skillzone, i když ti vlastně nikdo nepřijde, jaký jsou ty mandatorní výdaje, který prostě zaplatíš, to, i kdyby tam byla tma? Dá se říct ve 100 tisících měsíčně. To je jednoduchý, že jo? Si vem, kolik stojí pro nájem v Praze, prostoru. No. Jo, a ono ti něco ti dá stát. Hele, ono se dá nějakou dobu přežít. My jsme třeba řešili, bylo nám řečeno, jestli půjdeme na startovač na jaře. Jenomže já jsem zhodnotil situaci, že vlastně to nějakým způsobem jako zvládnu to s pomocí rodiny a zvládnu to s pomocí toho, že jsme začali dělat streamy pro komunitu, která nás zná, tak nás nějakým způsobem podpořila. A tím pádem já jsem řekl, OK, klasický startovač nepotřebujeme. Nepotřebujeme z důvodu toho, že vlastně jsou tady jako projekty, které to potřebovali víc, popravdě. A já jsem říkal, OK, jsem podnikatel, mám nějakou, jako, tam bylo nejhorší, že my jsme nevěděli, jestli to bude týden, 14 dní, měsíc, pak to trvalo měsíce, že jo. No jasně. A nikdo nepředpokládal, nebo nikdo nevěděl, jaká bude standardní návštěvnost, když ty lidi se vrátí. A stalo se to, já když jsem otevřel, tak vlastně oproti letům v minulosti, což mám docela perfektně vedený statistiky, dokážu předpovídat svoji návštěvnost s úspěšností na 5%, nebo docela fakt jako výkyv je tam maximálně 5%, bych se netrefil, ale jde o to, že první měsíc byla návštěvnost vlastně 15%, což je strašně málo, to ti nestačí na nic. Jo? Druhý měsíc jsme se dostali na 30%, další na 35%, pak už to bylo 50%, teď už to vypadalo 60. Jo? Takže člověk ví, že je to jako když otvíráš novou provozovnu. Vlastně začínáš znova po těch měsících, protože ty lidi si odvyknou na to, aby někam chodili. Jsou doma, mají úplně jiný zájmy, najdou si jinou zábavu a tím pádem nechodí. Ale já jsem zase věděl, že nějakým způsobem ten projekt má pořád smysl dělat, protože to znám ty čísla, znám prostě, jak tyhle věci fungují. Je to teda hodně práce, je to hodně odříkání, dá se říct, ale věděl jsem, že ten projekt prostě může dál fungovat, tak jsem to prostě držel a očekával jsem, že stát jako připraví nějaký rozumný věci, rozumný řešení, což se ale teď jako prokázalo v té druhé vlně, že to tak není, že jo? No počkej, protože já teďka ti udělám takovou tu jako oponentoru pěknou. Hugátore, na co si stěžuješ? Prostě paní Šilerová říkala, že je tady, byla tady 25, ta už je jak dávno pryč, teďka snad byla nějaká 30, tady na zaměstnance, že jo, a ti dávají tady příspěvky, na nájem ti dávají příspěvky. Teď ten stát ti pomáhá, tak na co si stěžuješ, Hugátore, teď jsi v pohodě, ne? No a já říkám, ale i kdyby mi zaplatil 100%, tak kdo za mě zaplatí nájem, kdo za mě zaplatí moje náklady, já mám 3 děti a teď jsou doma, jo prostě, takže tyhle věci, to všechno se musí nějakým způsobem živit, na to jsou třeba peníze a děti to už nejsou peníze, které ti někdo dá, na to mi 500 jako denně fakt jako stačit nebude, jo, takže ty náklady, které jako stát proplatí, nejsou všechny, které ten podnikatel potřebuje. Jo. A to samozřejmě se bavíme o tom, že někdy je poměrně složitý se k těm penězům dostat. Ty opatření, ochrana, která ten stát udělal, pomohly ti aspoň trošku v něčem, anebo to jako vlastně bylo zbytečné? Jako pomáhaj, ale prostě já jsem třeba, mě se to ještě setkalo s obdobím, kdy jsem otvíral úplně novou provozovnu. Jo, je to arena, obrovská provozovna, 50 plus počítačů, spousta konzolí, velký prostor, zahrádka, je to opravdu velký prostor. A do toho bylo hodně nainvestováno. No ale samozřejmě, takže teď je problém, že máš nějaký půjčky, nějaký úvěry a to za tebe jako nikdo nezaplatí, že jo. Ty banky taky nebudou čekat jako věčně. Jo, já jsem třeba, hele, když to bylo na jaře, tak jsem se domluvil s mojí, jako s pronajímatelema vlastně na snížení nájmu. Dokonce i jako osobní, co já mám pronajatý dům a vlastně jsem snížil ty nájmy jako na co šlo. Což je v pohodě, ale dneska už to nikdo neudělá. Dneska už to neudělají, protože sami už teče jim do bot a potřebují platit svoje vlastní náklady a ty podnikatelé, to je prostě domino. Jo? Když jeden zaplatí někomu míň, tak ten má prostě svoje náklady, který prostě musí platit a někde se to musí stopnout a někdo prostě řekne ne, já potřebuju plnou výši a musí to nějakým způsobem řešit. Takže tam jde o to, že ano, jako stát pomáhá, rozhodně to prodlužuje,
ale není to jako spásný. Spousta lidí si myslí, ale když tě stát tohle všechno platí, tak je to v pohodě. Jenomže já říkám, já pracuji třeba tolik, že dá se říct, že pracuji za průměrnou mzdu, ale je vyhypovaná těma hodinama, jo? Že já to prostě dostanu hodinama, to znamená, že dostanu z toho víc peněz. Tím pádem, jak říkám, nikdo nezohlední to třeba, že já se tomu věnuju maximálně. To prostě nejde zohlednit, jo. A tím pádem moje náklady, které já potřebuji poplatit, mi bohužel nikdo neuhradí. No, co s tím? Jaký máš plán B? Je ten plán takovej, že jsi něco vymyslel, anebo prostě za 14 dní zavřeš a půjdeš do Lidlu za kasu? Což by the way, nic proti tomu, docela dobrý zaměstnání. Já už samozřejmě v rámci i tohohle z toho jako svého primárního podnikání, tak dělám nějaký věci v oblasti IT, protože jsem IT technik, já nevím, já zvládnu jako s IT spoustu věcí, dělám teď třeba chytrý domácnosti, takže mám ještě jako sám sebe živím ještě jako vedle nějakýma jinýma penězma, abych prostě přežil a i z toho třeba jsem schopný dotovat částečně ten provoz, to přežití toho projektu jako takovýho. No ale samozřejmě teď jsme třeba vymysleli to, že jdeme na trh jako s online projektem, který je unikátní, běží na Twitchi, je to speciální aplikace, která vlastně ty lidi zabaví v onlineovém světě. OK, to zní, to je hodně abstraktní, jak si to mám představit? Ano. V čem je to unikátní, nebo jako, co jsi vymyslel? Ale je to vlastně aplikace, která je vytvořená přímo pro Twitch, je tam interakce s chatem, je to vlastně hra, kterou můžeš hrát, je to... My jsme si prostě udělali tím, že to vypadá, že budeme muset zavřít tu největší provozovnu, která je, protože tím, že ta největší provozovna je dělá na prosetkávání lidí pro prostě velký, jako velký skupiny, jak říkám 50 počítačů, takže tady jde o to, že to nebude dávat pomalu ani smysl, protože my nevíme, kdy se to jako celý uvolní. Já jsem třeba tam, jsem se domluvil s pronajímatelem, že mám úplně odpuštěný nájem, jo. Neplatím žádný nájem, jenomže máš další věci, jako jsou služby. Musíš platit topení, elektřinu, jo? Nevím, jestli na tohle to stát taky myslí a prostě mi zaplatí mi tyhle věci, pochybuji o tom. Mm. Jo, ale snažil jsem se vlastně snížit si ty náklady jako na minimum. No, ale tím, že si myslím, že ta provozovna uzavře, tak jsme s kamarády vývojáři prostě vytvořili věc, která funguje na onlineu a máme vlastně onlineový projekt v rámci Twitche. Je to to, že ty přijdeš do naší virtuální arény. Je to prostě hra, ty se připojíš do chatu, přijdeš tam a to, co na tebe bude čekat, jsou počítače, můžeš dát play, odehrávají se tam různý miniturné, máme to v nějaké fázi testování, pracují na tom 3 lidi a snažíme se takhle i nezbláznit z toho stavu, který je aktuálně. Takže jestli, no takhle, nejdřív řeknu, že v té aréně, o které teďka mluvíš, tak tam jsem byl v létě i s divákama Standa Show, protože to je, dámy a pánové, aréna, ve které se odehrávala legendární, zatím první a poslední LAN party Standa Show, kde nás nějakých 30 lidí plus minus se sešlo a hráli jsme Counter Strike až do 7, do 8 do rána a bylo to naprosto skvělý. A vy tady tohle se teďka snažíte přenést jako do online světa, kdy člověk do té arény nějakým způsobem se může zapojit skrz livestream a Twitch. Tak si tam představit nějak? Jo, přijdeš virtuálně, když to vezmu, kdybys teďko mohl, tak bys mohl prostě přijít na skillzone.tv, což tě přesměruje na Twitch našeho kanálu, Skillzone TV. Ano. A tam uvidíš jako onlineovou arénu a ty tam vlastně přijdeš a budeš se jako bavit online. My tam jako komunikujeme s naší komunitou. Jo, komunikujeme s hráčima, děláme tam různý turné o ceny. O můžeš hry. To ukázat? OK. To mi něco připomíná. To je... takhle si to v té herně pamatuju, že to plus minus bylo. A tam je můj počítač, kde jsem seděl já. Přesně, tam vidím. Byly tam dva stoly. Tady jenom jeden. No a takže lidi jakoby na tvým Twitch kanále tak prostě můžou přijít a připojit se tady do té virtuální herny a k čemu jim to bude? Hele, je tam daná určitá mechanika, já ti možná vysvětlím, teďko mi vlastně přichází hráči, já zkusím tady trošku se
odpálit od kamery, která nás pevně drží. Nicméně teď to jsou lidi online, tohle jsou, jo? U nás na Skillzone TV kanále, aha, tak vlastně mají avatárka přímo ve hře. Jo? Takže lidi, co koukají teďka na live stream, tak když dají skillzone.tv, tak vlastně se tam objeví jejich pindulák. Může si tam dát pivo, Ugu? Můžeš si tam dát zatím virtuálně pivo, je to na Twitchi za skillpointy, za jejich vlastně měnu. Takže můžeš a dokonce chystáme jako animaci, že to pivo opravdu tady jsem já a ta postavička ti to pivo vydá. No jasně. To je docela dobrý troll na hygienu, prostě zavřeme hospody, tak můžete si zajít virtuálně takhle zdát pivo na Twitch. Druhá otázka, co mě zajímá, a můžu tam třeba, představím se, že jsem prostě nezadaný kluk, který by rád společnost někoho, bary jsou zavřené, restaurace jsou zavřené, mohu třeba oslovit nějakou slečnu tady a socializovat se? Samozřejmě i na tom to myslíme v rámci chatu a už připravujeme takzvaný příkaz vykřičník hook, vykřičník kiss a podobně. To všechno půjde a bude to řešený tak, že to bude mít ještě takový random eventy, že je taky možný, že prostě někoho políbíš a on ti jednu vrazí. Takže ano, tohle všechno půjde. Okay. Je to vlastně hodně o naší fantazii. Máme perfektního kluka na animace, na vlastně tenhle ten frontend, protože jeden z nás dělá frontend, to je tenhle ten klient, druhý dělá backend, to jsou logiky, hry a další, a třetí jsem já a ten dělá prostě všechno ostatní. Mm-hmm. Koukám, že lidi na baru vůbec nedělají social distancing teda. Ale my jsme totiž tuhle tu arénu popravdě umístili, sice všichni chodíme v rouškách, ale to je jenom jako v závislosti na tom, že soucítíme ze zemí, ale jinak tohle je arena na Marsu a tam má úplně jiný pravidla, popravdě. My tady prostě nedodržujeme samozřejmě některé věci, protože v našem virtuálním světě to takhle funguje. Mm-hmm. No a pokud někdo se nachází v situaci, kdy má také podnikání trošku jako v rozkladu, tak co bys mu doporučil, to bys mu poradil? Určitě si viděl video Plán B, kdy youtuber Petr Mára vlastně přemýšlel nad tím, co dělat, tak jaká by byla tvoje rada? No rozhodně je dobrý se nebát onlineu, je spousta jako podnikání, co se bojí jako onlineu, nějakých nabízení služeb mimo provozovny, protože já jsem třeba viděl, že barbershopy dneska dělají to, že dojedou za tebou. Oh. Každý hledá tu cestu mimo ty klasické provozovny, nějaký jiný služby, protože prostě provozovny a provozy jsou teď velký problém. Já to vidím jako do budoucna, jako, že to bude hodně zajímavý, ale online je nějaká cesta. Je to naše cesta toho, že my máme za sebou nějakou komunitu, přece jenom náma prošlo jako tisíce hráčů, který dneska koukají na Twitch, chtějí se nějakým způsobem jako zabavit doma, tak my jenom využíváme toho, že vlastně ty hráči si můžou jako se vlastně nějakým způsobem zabavit, protože ne vždycky máš na něco, ne vždycky ti vysílá tvůj oblíbený streamer, ne vždycky je něco v televizi, tak prostě jsme vymysleli takovýhle projekt, který běží 24/7 a myslím si, že jako spoustu podnikatelů teď půjde cestou jako klasicky nebo neklasicky do onlineu pro ně. A to je na druhou stranu, ale na té krizi trošku pozitivní věc v tom, že vlastně začnou vznikat nové věci, nové cesty lidé začnou objevovat a možná, že některý z těch nových cest tak se potom ukážou, že dávají smysl, i když žádná krize nebude. Třeba ten barbershop, to si teďka řekl, ty kráso, já bych si klidně připlatil 5 kilo navíc, aby přijeli za mnou a ostříhali mě v kuchyni. No, i když nevím. 5 kilo by si asi nedal, ale, ale určitě je to věc, se kterou dokážou pracovat, protože pak můžou opustit provozovnu například, nebo nemusí být na ní tolik závislý a prostě budou mít vždycky plán B, uh-huh, i s tím svým podnikáním, protože ono se to jednoduše řekne, hele, já můžu dělat cokoliv jiného, můžu jít dál do IT, ale pořád si myslím, že ten projekt smysl má. Máme za sebou spoustu věcí, které jsme jako udělali v rámci komunity. Vidím, že jako gaming tady za tu dobu, co já se tomu věnu, poměrně vyrostl a někdy bych řekl, že jsem tomu i poměrně pomohl a to je to, co mě jako na tom baví, ale prostě není dobrý se na to úplně vykašlat, na ten offlineový svět, protože každý vidí, že třeba tady věci v gamingu, které jsou,
jsou dotovaný věcma, sponzory jsou třeba automobilky. Jo, takže jsou tu nějaký přesahy, které prostě nejsou úplně vidět, takže ten online někdy bez toho offlineu jako fungovat nemůže. Proto je dobrý to zkusit držet všechno prostě pohromadě, no, ono je to fakt složitý, ale máš pravdu, že tady vzniká nová kreativa. Jo, ty lidi musí přemýšlet, ta krize je jako, že ne. A já dokonce to dělám třeba s plným žaludkem ještě dneska, jo. Pan prezident by možná nesouhlasil, ale já si myslím, že i s plným žaludkem se dají dělat jako vymýšlet zajímavé věci. A to si myslím, že to je něco, co je na tom jako pozitivní. Jo, samozřejmě je to možná pro někoho prostě... jako těžko některé věci jako přesuneš do onlineu, jo? Stříhání psa, když děláš, tak to nikdy jako nepřesuneš do onlineu, ale můžeš jezdit za tím klientem domů. Jo? Sledoval jsi tu kauzu Epic Games versus Apple? Fortnite třeba přivedl spoustu jako hráčů do toho soupeřícího světa těch turnajů. Na té české scéně je poměrně dost organizací, které tady něco pro ten gaming dělají. Kauza s videem a šifrou 11BX1643. To tam riziko toho, že to je nějaká výhruška, že to mohla být jako informace o tom, že někde se zaútočí. Vítej, Stando, u nás v naší virtuální aréně. Hej, to je, dámy a pánové, náš virtuální Standa. Myslíš si, že pornografie může zvednout zájem o virtuální realitu? Ale mě taky přišly ty holky, teda tam kamarádovi taky přišly ty holky, že jsou úplně jako tři. Takže...